Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví úderná dvojice Práža a americký Vilko. Ahoj. Ahoj. Hello. A... Vilko, kromě toho, že jsi v Americe, tak nám řekni, co je novýho ve fotbalovém světě a co si dneska budeme rozebírat. Samé smutné zprávy, musím povedať. Fakt samé smutné zprávy. Ronaldo požiadal o odchod z Manchester United, to som plakal. Ďalšia smutná správa, najväčšia hviezda Premier League Richarlison odchádza do Spurs. Takto si zabil kariéru, to je hrozné. Chce vyhrávať trofé mimochodom. Salah podpísal kontrakt. Felix neuvažuje o odchode z Atletika Madrid. Hazarda čaká v Reále nová úloha. Jaká? Neviem, ale prišlo mi to vtipne strašne. Prišlo mi to vtipne strašne. Inter posiluje, Alex Král, Rafinha, Sterling, Barcelona a nejaké ďalšie prestupy, keďže prestupové okno je v plnom prúde. Je to tak. A ešte úplne než začnem, tak ja bych chtěl vlastne říct, ja som to minule nestihol, teď som si na to spomněl, ty vole. Díky tomu Sterlingovi nebo díky těm přestupovým spekulacím, tak stejně jako Vilko natáčí pro Fortunu, tak jsem tam začal natáčet teďka i já. A kdy tohle vyjde, Vilko? Ja tu mám koľko hodín? Pol štvrtej. Asi to vyjde normálne, akože zajtra vášho času. Normálne. Úterý teda. V pondelí, sorry. Malo by to byť asi. Jo. No tak v pondelí vyjde vlastne i moje video na Fortuně o Ronaldovi a ve středu vyjde video o Neymarovi a jeho... A možnostech, kam by mohl Neymar přestoupit. Takže mrkněte určitě na Fortunu, budeme rádi, když tam budete koukat jak na moje, tak na Velkovo videa. A Velkoméro, pojď první video, tu nejsmutnější tému z celého. Ide v nové video. Ronaldo údajně požádal Manchester United o odchod. Podle The Times Ronaldova žiadosť motivovaná túžbou hrať až do konca kariéry každú sezónu v Lige majstrov. Od roku 2003, kedy odišiel zo Sportingu a prvýkrát zamieril do United, ťahá portugalský kanonier sériu 19 sezón s nepretržitou účasťou v najprestížnejšej európskej klubovej súťaži. Preto by chcel Červených diablov opustiť, ak za neho klub dostane počas prestupáku adekvátnu ponuku, uviedol portál Sky Sport. A potom to vlastne nejako potvrdil aj Fabrizio Romano, ktorého my sami vnímame ako ten najlepší možný zdroj. A ten vlastne... No, ne tak úplne. No, povedal, že zvažuje. No, jako Fabrizio potvrdil, že Ronaldo chce odejít. No, tak to je to důležité. Nebo, že požádal. No, tak to je to nejdůležitější. Požádal o odchod, ale z jiného důvodu, ne kvůli lize mistrů. No, kvůli ambiciám týmu. Jo, kvůli neaktivitě na přestupovém trhu. Já jsem to jakoby víc rozebíral v tom videu, ale ve zkratce jako takhle, no. Nebylo to tak, že by chtěl, nebo že by to bylo ligou mistrů, že to už věděl před třema měsícema, že ji nebude hrát. Ale více to odvíjelo jakoby aktivita prostě na přestupovém trhu, no. Která je zatím slabá. No, která je absolutně šílená, jenom se všichni posilujou a my jsme ukradli jenom nějaký oborce, ty vole, Lyonu. Možná je dobrý. Jo, možná jo. Ale já se na něho těším, aspoň tam neuvidím Šova. No, to já jsem taky rád. Jo, jasné, i taky těším, o tom žádná. No, jasné, tak to horší snad už nemůže být. No, to snad ne, ale spíš víš, jako... Když se podíváme, kde byl City minulý rok, kde byl Liverpool a oni jaký hráče posilnili a koho jsme koupili my, plus ještě odešlo, že o spoustu hráčů, takže já to jako chápu, no. Takže jako já bych Ronaldovi přál Bayern prostě, jestli odejde Leva, já bych mu to přál do Bayernu, jako nikdo mu to podle mě nemůže zazdívat Ronskovi. Ne, určitě ne, ostatně ho nehněvám, ale podle mě je to asi iba o tom Bayerně, nikde jinde. Tak jako do Chelsea by mi to fakt nedávalo smysl. Tak to vůbec ne. Jako dohrál by Ligu mistrů, ale titul by stejně nevyhrál. Nevím, přišlo jako mega zbytečný, akorát by si proti sobě poštval fanoušky. Nemyslím si, že by to byl dobrý krok, no. Určitě ne. To, jako ničku proti Chelsea je určitě na vyšší úrovni jako Manchester United. Hrá Ligu majstrov, ale tiež tam má teraz množstvo problémov. Nikto nevie, čo bude vlastne ďalší rok, ako vyzerá obrana. Vieš, že ako povieš, že nechceš že nevidíš ambície a potom prídeš do Chelsea, kde aktuálne trojica stopérov je Thiago Silva, Azpilicueta a Šalobach. Vieš? Ako ja viem, že oni môžu niekoho kúpiť, ale akože chápeš ma, že tiež tam majú kopu problémov a
Ja som zatiaľ voči Chelsea skeptický, čo sa týka ďalšej sezóny. To som už vlastne aj raz spomínal, že Chelsea zase nemusí byť v ďalšom roku až taký brutálny skok. Samozrejme, je to iba terajší pocit. Máme koľkého? 3. júla máme aktuálne. Takže je to také, možno Chelsea vyhrá Premier League, možno vyhrá Ligu. Ja neviem, hej, stať sa môže hocičo, ale aktuálne, keď sa povie proste Chelsea, tak mi to nepríde v aktuálnom rozpoložení, keď im odišiel Rudiger, keď im odišiel Lukaku. Ja viem, že nehral, ale malo to byť veľké meno. Nepríde mi to akože brutálny teraz, že ty vole, jo, tak chápem, že ide do Chelsea. No. Chápem, že OK, Liga majstrov, ale nejako polepšil by si, ale že by to bol taký skok, ako napríklad, že idem do PSG alebo do Bayernu, tak nech sa na mňa fanúšikovia Chelsea nehnevajú, ale nie. Lebo Bayern PSG je brutálny skok. To je fakt, to že je ideš hrať extrémne. Proste, ideš hrať o Ligu majstrov, vyhráš titul, OK, chápem. Chelsea mi takýto nepríde. Chelsea pre mňa nebude v ďalšej sezóne bojovať o titul v Premier League a nebude bojovať ani o titul v Lige majstrov. Vyhrať to môžu, ale nemyslím si, že to stane. No, ako nechcem to, ja to vždy poviem tak, že stať sa to môže, lebo vieme, futbal je nevyspytateľný a máme iba júl, aby to potom niekto náhodou nevystrihol, hej, alebo niečo. Ale keď si teraz vyložíme tie karty na stôl, tak jednoducho je to tak. Proste nebude tam Chelsea ďalší rok. Teraz, keby sa mám staviť. Jo, jako za mě taky, ne, jako Liga mistrů tam nikdy nevíš, tam no občas nevyhrajou týmy prostě bojovně, ale Liga to na to si klidně vsadím, že nevyhrajou. Mm-hmm. Takže asi takto, no. A PSG to vraj zavreli. No, tak písali, ne, že nemají záujem Ronalda. Jo, jako zavřeli, znamenali, no jasně, že oni nemají zájem, no. A vlastně aj Bayern se vyjadil, že nie, ale otázne je, že keď príde tá možnosť, či to tak aj ostane teda. No ono spíš jde o to, jak to dopadne s Lewandowským, protože oni jakoby, ono se podle mě Ronaldovi řeklo ne, kvůli tomu, že je tam Lewandowski a oni ho prostě nechtějí pustit za žádnou cenu. Mm-hmm. Ale víš, trošku něco jiného je, že jaký by to bylo v momentě, kdy Lewandowski bude čím dál víc dupat, bude dělat čím dál víc problémů, plus bude možnost toho Ronalda, který se vyloženě bude sám nabízet, že jo. To už taky bude trochu jiná situace než teďka, kdy si podle mě furt myslí, že udrží levu, takže přirozeně Ronalda nepotřebujou. Mm, souhlasím. Uvidíme, jaký to bude prostě za měsíc, no. Každopádně na Ronska absolutně žádná kritika alebo něco, ne, ale to ono to bude horší v tom případě, keď fakt Ronaldo odjde a my vlastně budeme potřebovat ještě fakt kvalitného hroťáka. A United bude kvalitně v prdeli bez Ronalda. No to budou úplně. Protože my už fakt nebudeme mať futbalistov. To už bude jakože fakt prúser. My už teraz máme málo hráčov, málo sa nakupuje, ale keď tam ešte odíde nejaká garancia, dajme tomu 25 gólov vo všetkých súťažiach, alebo 25, tak koho teraz vezmeme? Ja si to aj neviem predstaviť, že kto bude hrať za nás v útoku, keď Ronaldo odíde v ďalšej sezóne. To taky si nedovedu. No ale fakt, keď sa tým zamyslíš, kto? Nevím, podle mě to bude prostě nějaká pomalá, jakoby, nemyslím si, že, takhle, v momentě, kdy odejde Roncek, tak je skoro jasný, že ty ambice jako nebudou nějak extra velký. A podle mě se půjde cestou někoho mladýho, že prostě se to veme fakt pomalej, že nevím, přijde třeba ten, no jako Antony bude stát zrovna třeba raketu, jo, ale jako na křídlo myslím a nevím, třeba tam bude hrát Rashford, ty vole. No ale tak vieš, vieme, že Marcus mal minulý rok veľmi zlý a že aj keď vlastne hral predtým, takže by ukázal, že on vie byť tým prvým útočníkom, však vieme, že najlepší je z ľavej strany aj tak. No jasne. Neviem to, ja som raz pred 2 rokmi vravel, že mne sa nepáči ani myšlienka Martiala ako hlavného útočníka a vtedy mal myslím ten najlepší rok, čo dal 17 či 18 gólov a nebol som z neho hotový. A takisto nie som hotový ani z Rashforda, akože keby to mal... Jo, ale koho bys proste chtiel kúpiť? Jako bola by prdol, kdyby sme, vole, kúpili Lewandowského. Tak to asi nie, ale... Ja vím, že ne, no. Ale... Akože víš, že koho proste, akoby, reálne môžeš. No nemáš môžeš. Koho. Práve, že není, mne také nenapadá nikto. Máš tam tých Davidov, čo nie som v živote presvedčený, aby David bol náš hlavný útočník. Máš tam Patrika Šika, ktorý podpísal kontrakt. Nereálny. Nereálne. A koho tam ešte máš? Nemáš. No, nemáš proste, to je ako, no neviem, akože tam také mne nepřipadá žiadna
Musíš podle mě zkusit jako někoho, nevím, no, ale reálně nevím, podle mě budou jako UV v Kundě prostě, když jako... No, tak to bude úplně v prdele bez Ronalda, fakt. No, a jako jediný, co by nás mohlo zachránit, že ten Hák bude absolutní genius, ty vole, a bude se to hrát týmově, protože když se podíváme na třeba na kádr Chelsea, tak kdo by zase na druhou stranu řekl, že oni budou úplně nějak, že taky nemají úplně brutální hráče, ale hrajou fakt výborně týmově. Mm-hmm. Ale víš, že koho mají v ofenzívě takovýho, že na koho je fakt spoleh? Ako individualitu vpredu, na kterou je fakt spoleh, nemají. No právě. Za mě je to nemají kvalitní křídlo a nemají kvalitní útočníka. Je tam Havertz, který jako není ani oficiálně útočník a Mount samozřejmě, ale Mount je furt prostě záložník, jakoby, víš, že toto máme taky jakoby Bruna. Ale můžu se spolehnout na Chilwella s Jamesom. Právě, že oni mají tyhle hráče, který tam dokážou dát góly, plus dávali góly ze standardek. Prostě mají vyrovnaný, velmi kvalitní káder. Jo. Ale prostě hlavná ofenzívna hvězda, povedzme. Lebo oni mají hvězdy, James, já ho berem jako hvězdu. Hej, na svojej pozícii fakt úplná svetová špička. V obrane mali tiež Rudigera, výborné, Thiago Silva, výborné meno. Yes. Kovačič v zálohe, vynikajúci. Uh-huh. Ale proste nemajú takéto... Proste keď si povieš Chelsea, tak prvý hráč, čo ti napadne, je asi Mason Mount. Ja si vybavím fakt tým, no. Že... Ja neviem, nejak ako... Když no ale keby si mal vybrať, že najväčšiu vybavím... ofenzívnu hviezdu týmu, tak koho vyberieš? Tak to každý vybere Mounta, no. Že, to je jasný. A to nie je ako, že Mount je zlý alebo niečo, ale že fakt tam chýba možno také... Proste ja neviem... No, úplne nejaké top meno, no. Alebo ako to povedať, no. Ja, na to nejako tak uhrať, aby to nevyznelo zle voči fanúšikom Chelsea, že čo chcem vlastne povedať. Oni mají dobrý jakoby tým, oni mají dobrý tým, který je silný, ale chybí jim prostě ta individualita, což je třeba důvod, proč já jim vůbec nevěřím na vítězství v Premier League. Například nemají Salaha například. Nemají nikoho, nemají Salaha ani Maného, chápeš, nebo Diaze. Tak to přesně myslím, prostě ťahuňa, který dá fakt, nevím, 25 gólov. Přesně, jim tam jako místo toho... Prostě mal to být Lukaku, prostě nemají Lukaku. Tak no, kdyby Lukaku se chytil, tak je to úplně jiný příběh, no. Mm-hmm, souhlasím. Takže, a co jako no, takže nevím jako co tam by vyšpekulovali jako United, tam fakt jediný, že ten Hák by byl úplný genius, což nevíme, ale jinak to vidím jako na takovou ukončení sezóny, ty vole, v septembri zase. Mm, jako bude, bychom se mýlili. Nějaké mena se rieši a teda ten Lisandro Martínez. Ty vole, víš, co by, kámo, bylo nejhorší? Víš, co by bylo nejhorší? No. Kdyby přišel třeba Tielemans, De Jong, ten Lisandro na stopera. Tak Lisandro může být defenzivní záložník, pozor na to. On minulý rok hrál stopera, ale v minulosti hrál i defenzivního záložníka. OK, tak to jsem ani nevěděl, dobře ty. No ale každopádně, dejme tomu, prostě přijde ten Lisandro, plus přijde třeba Tielemans de Jong, jo. Jo. To znamená posilnění stopera a střed hřiště. Největší jakoby problémy a dejme tomu přijde ještě třeba, nevím, nějaký křídlo třeba Antony. Musí být, určitě jedno. No, třeba ten Antony, to už je jedno, jestli to bude Antony nebo někdo jiný. No a teď si představ, že, ale o to křídlo mě tolik jako nešlo, jako jasně potřebujou ho a na jedné straně Sancho, na druhé straně ta posila. No a teď si představ, že United největší problém měli, že byli absolutně neschopní uprostřed hřiště, ale Roncek tam dával goly z hoven. Mm-hmm. No a teď si představ, jak by to mohlo vypadat, nebo proč pro mě ten nejhorší scénář, že by se přitáhl třeba ten De Jong s Tielemansem, že fakt dva výborní záložníci, jakože extrémně jakoby kvalitní oba dva. No a neměli bychom teďka útočníka, ne? To by bylo tak skurvený paradox, ty vole. Víš, že bychom si vytvářeli ty šance, ale zahazovali je, protože už by tam prostě nebyl Roncek a byl by, nevím, v útoku třeba Rashford. Tak Bruno by to musel pálit, no. No jasně, jako tak Bruno by nějaký góly dával, ale víš, jakože to by bylo tak skurvený paradox. Jako samozřejmě nejhorší úplně varianta je, že odejde Ronaldo a koupí se do středu Ramirez a Kante, že jo. Bude to úplně v kundě, jako jo, ale víš, že tohle by bylo fakt, ty vole, zajímavý, nebo nezajímavý, spíš jako smutný. Tragikomické. Protože, no, i pro toho Ronska, protože on by tam mohl tyhle tady s těma hráčima usypat i góly, no, že by tam normálně střední záložnice jako dokázali udržet míč i třeba proti Watfordu. Tak tyhle mám, že se stále vlastně zkoumá, minule písal Fabricio, že je to stále možnost, tak hopefully.
Jo. Tak Arsenal zatím jakoby neuspěl s tou nabídkou, takže furt je to open race, no. Mm. Je to open race, tak snad. Je to open race, ale prakticky se řeší jenom United, Arsenal a teďka nově Newcastle. A ku všetké úctě, myslím si, že tyto týmy by mohl Manchester porazit v ponukách. Taky si myslím. Právě vzhledem tomu, že Arsenal nemá tu ligu mistrů, jinak bych se toho bál, že mm-hmm. Telemans chtěl hrát ligu mistrů. Chelsea zjavně nenakupuje ho. Tak Chelsea ne, střed záloha je mimo. City vzalo Kelvina Phillipse. Liverpool ho nekoupí, protože ho nepotřebuje, je to podobný typ jak Thiago. Oni by potřebovali spíš někoho tahovýho. A jako víš, že a nemyslím si, že bych chtěl mimo Premier League. Mm-hmm. Mm-hmm. Mohli by tam šupnout tam těch 30 milionů, nevím, na co se čeká popravdě a stále. Taky vůbec nevím, taky to taky. Byl bych mnohem klidnější, kdyby jsme měli Telemance už v kádru. Akože na druhé straně se ani s nikým nespája zatím, hej, to je zase těž dobré, akože vysloveně. Tam boli, že záujem, no a to bolo také, že záujem Arsenalu, ale akože nebolo také, že Fabricio by písal, že Arsenal s ponukou blízko, alebo vieš, také to je zatiaľ nič ešte, no. Momentálne sa ten Eriksen, kde vlastne bojujeme s Brentfordom. Čo? To je fíči, že bojujem s Brentfordem. Ale prečo? Ja som si tak myslel, akože ono to vyznie mega, podľa mňa srandovne. Ne, ale tak prostě takhle, já prostě s ním tak je prostě to, jak jsou United v píči. Ne, ale já chápu, ale ono to vyzně v tak moc, že bojují s Brentfordem. Ne, ale ono to vyzně v prdeli, ale to na druhou stranu si jakože pozri, já jsem těž tak jako prvé reagoval, že ty vole, tak snad tomu Brentfordu jakože ukradneme toho Eriksena, ne? Ale no. Já jsem si potom takové komentáře čítal, tak jsem se tím trošku tak hlbšie zamyslel, že... No. Že aj možno z toho poradu Eriksena. Si ber, že on vlastne rok a pol, či koľko, alebo rok nehral futbal. Potom prišiel ten Brentford, kde, nehovorím, že zarába milióny, ale zarába hodne. A oni ho vlastne dostali do toho futbalu, oni ho vrátili do toho top svetla. Oni vlastne, chápeš ma, že aj ten Frank, manažer, on mu dal šancu, on mu dal priestor. A poďme si úprimne, Eriksen bol veľký risk, veľká neznáma. Pretože... celkom už v tom Interi končil dobre, že už sa tam na konci rozbehol, ale potom prišlo to srdce, hráč srdce, pol roka či koľko, ani poriadne nehral futbal, bol to veľký risk. A teraz si ber, že zdúbkáš po pol roku, keď oni ti vlastne zachránili ako kariéru v úvodzovkách, keď vieme, že Eriksen už má skôr ku koncu kariéry ako začiatok. Vieš, že ono, ono to môže byť aj také, že sám Eriksen vraj povedal, že nemusí hrať Ligu majstrov, že chce hrať futbal. V United miesto isté mať nebude, v Brentforde bude za hviezdu. Vieš, takže ja to beriem aj tak, že keby to bol nejaký iný futbalista, že také veci tam nie sú v pozadí, tak si poviem, no tak je to vtipné, že Brentford nám vykúpi hráča. Ale keď si vezmeš fakt to srdce, že chce hrávať pravidelne, až ten manažer vlastne je z jeho krajiny, sádol si to tam, no nemusí to byť vyslovené. Samozrejme, fanúšikovia si to budú robiť prdel aj všetci asi, ale neviem, ono pre mňa niekedy ide aj o niečo viac ako len o... Jako... Takhle, já si myslím, že nebejt Bruno United, tak už je dávno podepsaný. No je, určitě je to možné. Nebo takhle, kdyby dostal záruku, že bude hrát v základu, tak to řeknu. Mm-hmm. Ale veš, víš, Eriksen že... nebude hrát v základě, víš? On to ví, že nebude hrát v základě. Ako bude o velkom týme, ale asi chce hrát ten futbal, no a vrátím to srdce, všetci, jakože nikto ho vlastně, v úvodzovkách nikto ho nechcel, ten Brentford přišel, dali mu priestor, vytiahli ho opäť, urobili z něho opäť top hráča. To sú také dôležité veci, no a hlavne tá minutáž, no. Jo, hele, ja s tým súhlasím, ja si myslím, že to stejne je ve finále o tým minutáži, protože ono sa na tyhle veci fakt ve fotbale nehraje. Ja vím, že to sú takový hezký příběhy zatím, ale moc nevěřím, jak moc je to blízko k realitě. Víš takový to, že oni mi pomohli a tak. Neviem, že... no, neviem, no, akože... Ono, je mi jasný, že pokud zůstane, tak to bude ta hlavní věc, která se bude omílat. A je to první věc, kterou řekneš v rozhovoru. Ale viděli jsme i co, nebo takhle, nevím, jestli si pamatuješ, nevím, jestli to byla knížka nebo dokument o Pirlovi, který řekl, že jednou chtěl prostě odejít z ACčka a potom nakonec zůstal, protože ho prostě odmítli pustit a přeplatili ho a on se normálně přiznal a akorát, že mu nějak řekli, anebo on musel říct něco, že ten klub miluje nebo něco takového, že zůstal kvůli tomu. Mhm. Víš, že prostě jsou tyhle hry, zatím je to politika, ty rozhovory nejsou upřímný, velmi málo jsou upřímný. Takže já k tomu mám furt jako takovej polet,
že v momentě, kdyby mu přišla nabídka z klubu, který hraje Ligu mistrů a který s ním bude počítat do základu, tak nebude vůbec přemýšlet. Je to možné. Ale je něco jiného, než si řeknou, jo, budeš backup za Bruna. A Bruno prostě střídá dvakrát za rok, že jo? No, on nestřídá vůbec, no. No. Ten nestřídá ani v evropské lize, když se první zápas vyhrál 4-0. Mhm. Tam zůstává ještě do 60. kdyby náhodou jsme dostali 8 gólů. Nikdy nevíš. Pozdravím Oleho. Pojď Richarlisona. Yes. Richarlison do Spurs. Úspěšně absolvoval zdravotní prohlídku a podepsal kontrakt. Kohouti zaplatí 50 milionů liber. Dalších 10 milionů může Everton inkasovat v závislosti na bonusech. 25-letý Jihoameričan vyrůstal ve Fluminense, před 5 roky přestoupil do Watfordu a o 12 měsíců později ho vykoupil Everton. V anglické lize celkem pozbíral 173 startů a nastříhl 48 branek. Ty vole, víš, že Tottenham je možná jediný klub, kde bych si řekl, že ten Richarlison může i uspět? Vážně? Jakože já jsem tak absolutně, zamýšlel, absolutně nevěřil, kdyby šel do... Že tě bude hrát, že za mě, že bude na lavičce, víš, tak jako může být úspěšný. No, já si myslím, že bude bojovat o pozici s Kulusevským. Na pravé straně hryska, Richarlison. Hmm. Mm-hmm. Tak kde jinde? Jinde to ani není možný. Tak jedině, jak by Sony ho ještě hodil napravo, no. Sony vě hrať pravé, dává, jemu to je jedno. Jo, ale kámo, Richarlison není jednonohej zase. To já bych to, hele, to bych se fakt nebál, že by on hrál jakoby z tý pravý, navíc to není jako klasický pravý křídlo, furt tam máš wingbacky, je to furt hráč uprostřed, jo. Takže já bych se, neříkám, že mu úplně extra věřím, protože za mě je to fakt overhype jak svině, ale on je docela typ, který se Kontemu fakt hodí, je to takový ten bojovný týpek, který není úplně technický, nemá za mě úplně nějak extra nějakou přednost, že by byl v něčem úplně výjimečný. Že fakt na manažeru prostě víš co, klasika na manažeru všechno 14, nebo všechno 15, taky to v ničem extra nevynikáš, ale vlastně seš docela užitečnej. Mm-hmm. Ale kdyby šel třeba do Chelsea, tak tam totálně zapadne do extrémního průměru a bude to další Pulisic, Chelsea a tak dále. Mm-hmm. Ale tady v tom Spurs, ty vole, nevím proč. No, čo od něho očekáváš? Ako dobré, já mu verím iba skrz to, že jde ku Kontemu. Ale, no právě. Ale ty si reálně myslíš, že on, vieš, akože může mať samozřejmě aj toho hráču s brutálnymi číslami. Já nevrajím, že nie. Ale no. On bude určitě za Kaneom a aj za Sonym. To je jasný. Tam a v číslach, vo všetkom, v hierarchii. A akože... Na to, že aký hype veľký okolo neho aj všetko, tak on je vlastne jasná minimálne trojka za Kaneom a Sonym. Minimálne trojka. No tak to je všem jasný, ale ne. No ja chápem, ale vieš, aký je hype okolo neho aj všetko a potom zistí, že vlastne ide do Tottenhamu, ktorý ku všetkej úcte tiež aktuálne, že by úplne ako žiaril nie, aj keď ďalší rok vieme, už môžu. Mm-hmm. A ideš do týmu, kde si jasná trojka, minimálne trojka. A to ťa ešte Kulu môže v pohode preskočiť, lebo mal brutálny rok. Vieš, akože ten pomer, že Richarlison hype aj všetko a potom ideš do týmu, kde si jasná trojka. No ale trojka znamená, že je furt v základu, že jo? Trojka minimálne. Za mňa Kulu all the way pred ním, za sezónu ako mal. No hele, to uvidíme, jakoby, ale jako 100% bude hrát a bude hrát hodně, to je jasný. Protože no, Tottenham má hodně soutěží a on bude při nejhorším bude první náhradník. Ako jasné, aj to tak chcem povedať, že je tam Conte, ja Contemu verím, že si vyberá tých správnych hráčov. Ja to tak poviem, keď verím Contemu, že ešte aj ten Lenglet v tomto téme bude hviezda, tak Richarlisonovi musím veriť oveľa viacej, pretože Richarlison bude určite lepší futbalista ako Lenglet. Hej, takže... Ja som videl, že Lenglet do Spurs, vravím si... Ty pičo, že Conte skúše, nevieš? A potom si poviem, je to Conte, on z neho urobí, že najlepšieho stopera, vieš, anglické Premier League. Není Lenglet levák? Je levák, práve, on pojde na toho ľavého stopera práve. No práve, no. No tak som si povedal, dobre, takže keď verím Lengletovi, tak Richarlison proste musí tam byť úplne, že hviezda, hej, takže... Asi posadí Kanea. Ale je to fakt faktor Conte.
that's it. Určitě, ale za mě taky, kdyby šel kamkoliv jinam, tak já mu absolutně nevěřím, v United bych ho za žádnou cenu nechtěl, já jsem byl úplně zhrozený, když jsme o něj tyhle se zajímali, jsem říkal, že si koupíme tohohle Magora, ty vole, no tak to už bude úplně v prdeli, že víš, že klasika, Brazilec, overhype, ty vole, borec Watfordu, borec Evertonu, dva kluby, kteří jsou v kundě, pojď do třetího klubu, který je v kundě, do United. No takže naštěstí k nám nešel, ježiš, to je lepší než jakákoliv posila. Takže, ale v Evertonu, teda v tom Tottenhamu, mu paradoxně docela věřím, protože si myslím, že by se tam i jako mohl hodit, on je docela i vysoký, takže ve vzduchu by mohl být dobrý a není to na klasický křídlo, protože on je prostě jalovej v těch soubojích jeden na jednoho. Mm-hmm. A, ale je to takový ten fakt, že týmovej, tým, nebo no jo, dalo by se říct i týmový hráč, který tam nebude úplně dělat přešlapovačky a snažit se obejít čtyři hráče, on prostě bude chtít být efektivní. No. Mm-hmm. Takže uvidíme, ale myslím si, že on si vybral dobře, ta cena je za mě fakt přestřelená. No. Mm-hmm. Jako 60 míčů za něj je fakt masakr. Tyvo. Je to Brazilčan. No právě, no, to je. Ale Conte dostává velký support, no. Neobrovský, jako za mě nejlepší přestup je zatím Bissouma. To bude Magor úplný. To je jako... A ještě koho vlastně koupili? Bissumu? Perišiče. Bissouma, Perišič, teda ten Lenglet, Richarlison. A jenom náhradního golmana, potom Forstera ještě. A náhradního golmana, no. Tak ale na to, že sa doteraz Spurs políhali vyslovene na Sonnyho s Kaneom a tí zvyšní hráči okolo nich tam robili iba podávačov vody. Tak teraz Kulu Richarlison je velký upgrade, aby jsme Richarlisonovi jakože nekryudili. No jasný, tam byl Bergwijn s Lukasem, ty vole. No právě, hej, takže velký upgrade, fakt velký upgrade. Obrovský, to je jako to zase jednoznačně, no. A já si myslím, že ještě přijde pravej wingback do Tottenhamu a to bude poslední posila. A stoper ještě jeden je? A stoper možná ještě jeden, no. Ale podle mě je velká šance, že to právě bude, že Lenglet lomka Davies, Dyer, Romero. No, jako je to možný. Ale mě by tam ještě jedno jméno paslo. Taky, tyve, ještě jeden stoper, nějaký jakoby dominantnější trochu. Mm. Taky si myslím, že by to nebylo na škole. Ale aj tak to bude velmi dobrý tým. Jo, hodně, to hodně určitě. Jako no. Snad se Kane nerozstrieda. Snad ne, no. Salah ukončil špekulácie ohľadom svojej budúcnosti. 30-ročný útočník podpísal s anglickým vicemajstrom. Nový dlhodobý kontrakt. Klub jeho dĺžku nezverejnil. Podľa britských médií by mal platiť do roku 2025. Podľa Sky Sports sa Salah dohodol na zmluve s týždenným platom 350 000 libier, čo by z neho robilo najlepšie plakeného hráča v histórii klubu. Klopp. Je to najlepšie rozhodnutie pre náš klub i pre neho. Mo patrí k nám. Toto je teraz jeho klub. Nepochybujem, že jeho najlepšie roky ho ešte len čakajú. A to je čo povedať, pretože počas prvých 5 sezón v týme si vybudoval status legendy. Čo ty a Mo Salah? Bude sedieť za Diazom? Jsem si rád, jestli Diaz bude ještě furt lepší, když už Salah podepsal smlouvu. Takže se to otočí, už ty kokos, ten Diaz se může úplně učit od toho Salaha. Jo, ten Salah, naša legenda, věš, ty vole, nejlepší hráč. Ještě, že ho máme. Ještě, že ho máme. Jakože, my chceme nahrazovat tu Salaha Diaz, jako nehněvaj, že Salah je o 3 levely lepší. No, asi. Nenahraditelný týpek úplně. Nemůže ani střídat. Je to tak. Takže pro Liverpool je to velká věc, kámo, jakože to velká věc, to, že Salah podepsal smlouvu, přišlo to z ničeho nic, úplně. Jo, úplně, prostě boom. A úplně, jakože brutálně. A samozřejmě to se nedá nic jiného než chválit, za mě to je jednoznačně pozitivní, je to ukázka i ambicí, já jsem tomu upřímně moc nevěřil, tomu podpisu. Ani já jsem si myslel, že odjde Salah na konci. Prostě do Reálu. Tak, jde to. Taky. Víš, zadarmo, Real, klasika. No, takže tohle mě dost překvapilo a vůbec mě to nepotěšilo. Ani trochu. Takže, co se dá dělat, no? Prostě Liverpool bude kurva silnej. Jo, nečekaně. Jako by nebyli, jako. Ne, že by tento rok neboli silný, hej, ale... To ne, ale jako spíš to beru, tak jsem doufal, že se budou postupně oslabovat a že
příští rok odejdou všichni zadarmo, Mané, Salah i Firmino, a nakonec ty vole Salah podepsal a koupili ty vole Nuně ze Zdiazem, kurva. To se mi moc nelíbí, ty vole. Prečo? Garanti zase budou v topu, ty vole. Nunes nebude úspěšný. Jak si říkal, že dá víc gólů jak Haaland. Nebude úspěšný. Jakože Haaland bude úplně v píči a Nunes jenom o trošku mít. Ne, a tak nevíš, proč Nunes nebude úspěšný. Yeah, lebo Liverpool nevyhrá titul. Yes, yes. Hej, ale třeba tři čtvrtě lidí to podle mě vůbec nepochopilo v těch komentářích. To je některý nevím. Jo, některý to tam dokonce to i psali a některý to vůbec nepochopili. Ale nevadí. No a co ty a Salah v Liverpoolu? O, tak jakože... Ako fanoušek United samozřejmě, prostě jsem si povedal, že no, tak jsme v kunde zase, no, ďalšie 3 roky. Prostě ten Magor dával vždycky góly, ne, tak to. Ale... No, objektívne akože pre Liverpool brutálne rozhodnutie, že mu to dali, ten plat je nejaký asi kompromis toho, čo sme čítali v médiách, že medzi 300 a 400, tak sa to aspoň riešilo. Takže dopadli podľa mňa celkom dobre, 350 tisíc je podľa mňa stále plat na úrovni Davida De Gea spred 5 rokov, takže stále podľa mňa celkom v čile. A čo týka Salahovej strany, tak vždycky hovoríme, že Liverpool je najlepší klub na svete, alebo jeden z dvoch. Či by možno vyhral viacej trofejí niekde inde? Asi áno. Pretože stále sa môžeme baviť o Reale, môžeme sa baviť o City, ale nemôžeme kritizovať, že ostal v Liverpoole, však Liverpool je úplná mašina, úplný stroj, hej. Takže asi win-win pre všetky strany, na 3 roky kontrakt do roku 2025, možno to bude 3 plus opciou, 350 tisíc, aj Salah konečne dostane adekvátny kontrakt podľa mňa, takže už aby pálil tak ako na začiatku sezóny a bude to fajn pre Liverpool. Jo, souhlasím. Nedá se k tomu bohužel nic moc co dodat. Pro Liverpool, ale skvělá zpráva, nebo pro fanoušky Liverpoolu. Felix, nepřemýšlím nad odchodem z Atletika Madrid. Během uplynulých týdnů se proto Portugalec dostal do spojení s možným přestupem. Odchod z Atletika není na pořadu dne, zareagoval na spekulace João Felix. Ohledně budoucnosti zůstávám klidný, jsem si vědom toho, že mohu naplno ukázat svůj potenciál, prohlásil znova Felix. Atletico totiž opouští Luis Suárez, naopak se vrací Alvaro Morata a zároveň podle španělského deníku Marca uplatní opci na pokračování hostování Griezmana. To by se mělo po skončení příští sezóny změnit v trvalý přestup za 40 milionů euro. OK. Alex Witsel plus podepsal jednoletý kontrakt. Alex Witsel je top. Podepsal kontrakt na to, jak se to jmenuje. No prostě s opcí na rok. Alex Witsel. Je to tak. No, co ty a Felix? Že je to blázon. Jako já to taky nechápu, že nejde někam, kde může hrát fotbal. No, je to blázon. Ale tak na druhé straně, pojďme si úplně, kolko by za něho chceli a jakou má cenu. To by nikdo nedal, ale jako nepodepsal smlouvu, on prostě jenom řekl, že neodchází, že jo, on tu smlouvu bude mít ještě dlouhou a... On podpísal snad 6-ročný kontrakt vtedy? Já myslím, že jo, no, takže on bude mít třeba ještě na 3 roky smlouvu. Myslím, že to byl těž jaký velmi dlhý kontrakt, no. Byl, no, protože se s vámi pojďám, dokdy má smlouvu. Felixinho... Asi mu je v 22 furt, jo. Talent. Ne, asi. No, má 26, jo, má ještě na 4 roky smlouvu, ty kakas. Tak to je úlet. Tak on podepsal 7 letou smlouvu, kámo. Tak to za něčo nevím, že proč o něj uvažuje. Odchodě. No, to se chybím, no. No, tak ty za ní budou chtít raketu a minimálně 2 roky ještě v Atletiku bude, no, teda. No. Nevadí, potom vyletí se nejezda 24. No, 24-25 mu bude a bude talent jak Dybala. Ideál úplný. Ideál pro Juve. No. Tak pojď asi další. Hazarda čaká v Reále nová úloha. Ako informoval denník AS, Carlo Ancelotti sa rozhodol vyskúšať Hazarda v budúcej sezóne na poste falošnej deviatky. Ty vole, akože...
On bude úplne falošná deviatka, lebo Benzema bude jasná deviatka. A on bude falošná deviatka sedieť na tejto, na lavičke náhradníkov. Je tak falošný, že ani hrať nebude. Toto rozhodnutie by malo pomôcť zmierniť záťaž Karima Benzemu, určite. Hazard odohral v úplnej sezóne za Real Madrid vo všetkých súťažiach 23 stretnutí, v ktorých zaznamenal 1 gól a 2 asistencie. No asi. Mega borec. On bude najfalošnejšia deviatka zo všetkých, podľa mňa Hazard. No asi. Takže... A víš, jakože úplně nový taktický rozhodnutí, že hej, teď z toho Hazard dostane všechno a pak je, tady vlastně ještě Benzema. Ten borec ujere za tej míč. Jo, prostě. Chce zmírnit záťaž pro Benzemu. Ne, asi, tak ten Hazard na ty falešní devíce. Jako, hele, podle mě, jako já chválím, že se snaží z toho Hazarda dostat co nejvíc, protože jim je jasný, že jeho nikdo nekoupí s tím platem a on s platem dolů nepůjde. A on tam má smlouvu snad ještě na 3 roky, nebo něco jakýho, ne? Asi až na 3, nie. Pre mňa na 2. Se jdu podívat zase. Dobre. Co se pousmíváš? No to Hazard, ty falošné deviatky, mě to fakt tak rozosmělo, že mě až slzy vybehli vonku. 24, tak ještě na 2, no. To je, mi tak to připřilo, keby, vieš, že... Jak ten minulý rok, keď sa riešilo, že Donny má hrať za Bruna, vieš, tak Donny bol tiež akože falošný ofenzívny záložník, vieš, proste, že... Ne, asi. Jo, Donny je dôležitý člen tímu a určite ostane v tíme, vieš, a nehral, ale bol dôležitý člen tímu. A to bude tiež... No, tak co kdyby se zranil Bruno? No, však jasné. Kdyby tam hral? No, však jasné. Přece tam nedáš Lingarda, ktorý bol nejlepší hráč ve VZMu. Však presne, tak aj Hazard bude takto, že dôležitý hráč tímu, že falošný útočník. A to je, s kým tam ešte raz v útoku? No, tak s Benzemom. A Benzema, to je ten typek, čo vyhral akože zlatú loptu. No, to je on. Asi, on tam občas dá nejaký gól, ale akoby nemá tak dobrý dribbling. Nemá tak dobrý dribbling. Něco inýho tomu týmu. Ani Bruško. Ne, asi. Záleží, co proste trenér bude chtít, jaký zvolí taktický systém, že jo? Proste do nejakého se hodím ja, do nejakého Benzema. Benzema se asi bude hodit do víc taktických systémů, ale... Ale nie, však, ale vieš, falošná deviatka je väčšinou tam preto, že aby trošku kombinovala, vieš, pomáhala tej zálohe, sťahovala sa hlbšie do prvé, že to Benzema nevie. Jo, Benzema má problémy s kombinací, no, neumí moc udržet míč. No, nevie vôbec, udržať loptu, vôbec sa nesťahuje hlbšie do poľa, takže Hazard prinesie úplne iné taktické možnosti pre Ancelottiho. Mega, mega, to bude, nieco, ako když... Kovačič Barkley. Jo. Kovačič Barkley. Ne, to. Víš, čemu bych to přirovnal? Já bych to přirovnal k tomu, jak kdyby si chtěl nahradit Aguera Lukakem. Aha. Já prostě plán B. No jasně. A tady je plán B. Prostě, fakt, úplně něco jiné typologicky. Že někde to po zemi, tak budeš hrát po výške. Tak budeš hrát furt po zemi. Ale trošku inak. A trošku inak, rozumieš. Vieš. Inak, víš co. Ale že tí obrancovia, vieš, pozor, ale ja by som tu ostal pri tejto téme ešte. Vieš, že tí obrancovia, vieš. Proste, si z nejaký obranca, neviem, hra za Cádiz, alebo niečo také, proste, vieš, študuješ tie pohyby toho Benzemu, že ako hrá. Alebo nie, vieš, proste učí sa, že ty vole, teraz ísť za ním, tedy neísť. Vieš, snaží sa ho nejako načítať, čo najlepšie, ne, aby si ho ubránil. Domáca úloha od trenéra. Ty vole, vieš, a ten Ancelotti, ahoj, teraz niekto to čaká, vieš, plán B, boom, Hazard. Vieš. A oni super, jo, mám voľno. Nie, oni povedali, že oni budú z toho vykoľajení práve, že. Je tak. Vieš, tak oni po nociach proste čítajú tie knihy, pozerajú tie fotky, vieš, všetko. Študujú toho Benzemu, úplne sú nabifľovaní. Čítaj knihy a pozerajú fotky. Úplne sú nabifľovaní, že ty vole, ten Benzema nemá šancu dať viac ako 3 góly dneska pri nás. A zase tu príde Hazard, vieš. Takže šokuje podľa mňa. Jako určite to šokuje. Vieš. A povedať to šokuje i spoluhráče Reálu. No práve, ale neviem za mňa, to je... Ja som toho veľký fanúšik od dneska. Ja taky. Jako ja si přeju Hazarda vidieť na falešní devíce, mega. Ale on tam už hral akože, aby sme to nekryvdili. Začal si, neviem, či to pamätáš. Ja viem, no. Ale... To byly jediný zápasy, kdy byl v Chelsea úplne fíče. Ale mne sa to práve, že páči v tom spojení, že on ich robí falešnú deviatku za Benzemu. Ja sa na to práve, že teším. Tehdy dělal falešnou devítku za Torese a za Dembuba. To je ako keď prišiel ten Malcolm, pravý krídelník za 40 miliónov do Barcelony, vieš. A ten Messi, no ty pičo, tak mám cover. Ne, asi kdyby náhodou jsem se třeba natáxval při pressingu.
Keby som už nevládal, vieš, tak ne, príde Malcolm. Ne, asi. Tento tam proste je to. Do tý obrany unavený tam bude utíkať. A ten Messi jenom, jo, môžu v klidu. Dneska som nabíjal jenom 2 kiláky. Nie, to tak bolo, vieš. To, nie, ja viem, ako to, myslím, že Enrique okupoval, alebo niekto. Že plán bol taký, vieš, že Messi ich vyšťaví. Toho ľavého obrancu, vieš, úplne tam vydávať sprinty a potom Malcolm príde do unavenej obrany. Vieš, takže Messi mal tú úlohu ich vyšťaviť a Malcolm doraziť. Akurát Messi ich nikdy nevyšťavil, tak hral vždycky. A Malcolm nikdy nedorazil. Cením. Ty, ale falošná deviatka Hazard za Benzemu. Som vedavý na jeho minúta až mimochodom. Ja taký. To je tvoja. Jo, Inter nadále posiluje. Přišel Mkhitaryan z Říma zadarmo a zároveň další přestup zadarmo Onana z Ajaxu. Golman, který vlastně, jak dlouho byl mimo Onana? Minimálně půl roka asi. Minimálně. No, půl roku, možná rok byl mimo kvůli dopingu, kvůli tomu, že si vzal od svojí manželky nějaký špatný lék a potom mu, nebo omylem si vzal špatný prášek, který patřil manželce. A našli mu potom doping, kde je pravda, to jako nikdo neví, ale to bylo. Plus se vrací Lukaku. A kámo, je to pravda s tím jeho číslem, nebo ne? Že má 90? No. Já myslím, že ano, ne? Já nevím, já to viděl jenom na Instagramu, ale já jsem chcípal u toho. Že odrbal 10 milionů Inter. Čičel si tak? No o 90, že? O 90. Jako jestli si dá 90, tak je úplný psychopat a kámo, já už u něj... Kámo, je to hrozný kretén, je to hrozný kretén, je to úplný dement, ale jako, hele, jako nefanouška Chelsea, to miluju. Je to skvělý, je to výborný příběh, bavím se na tom a mám to rád. Já to těž mám rád. Ale jakoby bejt fanoušek Chelsea, ty píčo, tak mám úplně nervy, on si dá číslo 90. Ale kámo, ale ještě byla, je pro mě ještě úplná prdel, víš, jako... keď prišiel tej Chelsea, že mám tu nedokončenú prácu, vieš, a takéto, vieš. A potom nedokončenú prácu, vole, prodali mne do United, a ti mi dojebali celý život, tak teď dojebu ja ich kasu, vole, zmrdi. Prej, vracím sa do Interu, dokončil som práci. A potom tam rozhovore, no, tak celý rok som si písal s hráčmi a s manažermi, aj s každým, vieš. Chcel som odísť, ale nedokončená práca proste. Že mi by hrozně zajímal jeho myšlenkový pochod. To je hrozné něco. Jako on je buď úplně vymletej, anebo má úplně v píči. To je těžko povedat, kamarád. To je těžko povedat, protože nic mezi tím není možný. Vůbec. Ale pak ti, víš, ale pak, vole, na tebe běhne někdo, že jak to je to rčení? Kolika mluvíš jazyky, tolikrát si člověkem. Jo, jo. No, tak ty, vole, Lukaku je sice, vole, 8x člověk, ale po každý retard. Jako, ty, vole. No, ale pro Inter jakože velká posila určitě. No, obrovská, kámo, já si hrozně přeju, aby to zničil, aby úplně dal třeba 50 gólů. Já jsem největší fanoušek Lukaka teďka. Já budu hrozně přát, aby to tam sypal, ty vole. A víš, kámo, nejlepší by bylo, kdyby dostali v lize mistrů Chelsea. Já nevím, jestli by mohl hrát, jak mají nastavenou smlouvu, protože někdy nemůžeš hrát proti svým týmu a někdy můžeš. Ale většinou můžeš v těchto cudzích hostovačkách. No, většinou jo, ale no, byla by to ale fakt hrozná prdel, by on nastoupil první Chelsea, vypnul a šel před to Stamford Bridge jenom. A dal by si dole dres ještě, víš. Jo, něco takovýho, no, ale ne, kámo, ani by si nemusel dávat dole dres, ale kdyby ukázal také, že ať jsou ticho, že jo. To by bylo geniální, ty vole. A potom ďalší, a potom by Inter neuplatnil opciu, on by se vrátil do Chelsea a konečně jsou zpět kluci, víš. Asi, ale prostě ten rok jsem odřel v Interu, ale jsem zpátky a chci dokončit svoji práci. A ty fanoučky Chelsea, jo, Lukaku je zpět, víš. Ne, asi, ty vole, tam, teď tenhle rok už si mega slepšil ten první dotek v Itálii. Že úplne iný človek. Úplne iný človek. Úplne iný hráč. Tam to je vidieť ten progres, že proste... No je tam vidieť ten první dotek. Mal... To spracováva jak Bergkamp. Mal problém s Tuchelom. Tuchel už bude vyhodený, vieš, tak ho na ne budú môcť skydať. Jo, asi svede sa to na Tuchela. Je to na Tuchela najlepšie, nie? Je to na Tuchela, že on mal s ním problém. Lukaku urobí ďalší rozhovor potom v oktobri, alebo v novembri. Že mu nenašli stále systém. Asi. Kokos. Chudá Cancelo, ty mu nenajde systém. No, je to nádherné. Milujem príbeh Lukakua.
Je to jo, Lukaku je skvělej. Jakoby, hele, to ti dodává takovou radost do života, ty vole. Na to musíme něco vymyslet, na toho Lukaku a nějakou hlášku, to je to geniálne. Kámo, to je ono. Pej, dokončuju práci, jak Lukaku. Kámo, kýže, víš, pro ty, vole, vlastně ty chodíš, vole, furt do školy, jakoby na vejšku, že jo? Jo. Kámo bys přišel na tu prej? Že bys došel, víš, na tu zkoušku prej. Musíš se ptát ta učitelka, tak co máš dokončenou tu ročníkovou práci? A ty, ještě zatím ne, dokončuju tu práci jako Lukaku. A on jenom, WTF, o co jde? A ty jenom, jo, pochopíš. Prostě ji nikdy nedodělám. A ještě tě boje bovo prachy, ty kurvo. A jdem na rok do zahraničia. Asi, jej, co je mrtky. No, víte co, zaplatili jste mi to stipendium, co? Zaplatili jste mi stipendium za 500 000. A ty jenom to tričko 500 000. Lukaku je úplný komik, já ho milujem. Miluju, Lukaku je výborný. Od té doby, co není vynajdej, tak ho mám. Jo, taky. Ale mě ten jeho prvý, ten prvý dotyk zlepšený. Yes, jako brutálně. Pojď další tému, která navazuje vlastně na Lukaka částečně. Aha, to ani nevím, o čo jde popravdě. No hned v názvu. Alex Král využil pravidlo FIFA. OK, nevím, jaké je to pravidlo. No jakože Lukaku je král, ne? Pozastavil zmluvu Spartaku Moskva do konca júna 2023. Informoval o tom vedenie ruského klubu. Český reprezentant si teraz hľadá nové pôsobisko. 24-ročný Král prestúpil do týmu z ruskej metropoly v lete 2019 z Pratskej Slávie. V uplynulej sezóne pôsobil na hosťovaní vo West Ham United, v drese kladivárov ale odohral iba 6 súťažných zápasov, v druhej väčšine bol na lavičke. Zahraniční futbalisti pôsobiaci v ruských a ukrajinských kluboch môžu prerušiť svoje kontrakty až do 30. júna 2023. O predĺžení termínu rozhodla minulý mesiac FIFA, ktorá po februárovom vpáde ruských vojsk na Ukrajinu umožnila cudzincom prerušiť zmluvy pôvodne len do konca júna 2022. Aha, už rozumiem. Takže on je teďka prakticky akoby voľnej hráč, ale v budoucnu stejne bude muset ten klub zaplatiť za nej. Aha. Jako takhle, on je jakoby voľnej, ale stejne přestoupí za prachy. No ale čo keď sa situácia nejako zmení a do toho júna 2023 sa vráti? Do toho Spartaku Moskva. Za môže stať, nie? Jo, tak jasne, pokud, jasne, môže sa vrátiť. To taky sa môže stáť, samozrejme, jasne. Len teraz počne môže hrať inde a Spartak s tým nič neurobí proste. Přesne, on môže podepsať proste roční smlouvu inde zadarmo. Ale pokud by tam potom chtiel zústať, tak sa musí domluviť s tým Spartakem. Jo, normálne nejako sa musí vykúpiť, alebo rozviazať kontrakt, alebo niečo. Jo. Aha. Tak dáva zmysel otázka, kde pôjde teraz, no. Lebo v tom West Hame, no, veľa si nezahral. Ne, tam si vôbec nezahral. Ja bych sa nedivil, kdyby šiel niekam do Bundesligy nebo nieco takovýho. Tam sa mluvilo o tom Leverkusenu, že jo. Ale to sa tak přirozeně, pretože už je tam Páťa s Adamem, že jo. Jo, inak dneska som videl výborný dokument o Hloškovi. Doporučuji i tobe sa na to podívať. Dokument? Jo. To vlastně udělala jakoby Sparta, je to na tom channelu Sparty a je to o tom, jakoby jak začínal, potom jakoby jeho kariéra prostě ve Spartě, že jo, a je to takový jako rozlučkový video s ním vlastně, ale má to hodinu a 3/4. Skoro 2 hodiny, ale fakt dobrý a hodně pozitivní dojem na mě udělal pan Paska, což je jeho agent. A to jsem, kámo, absolutně nečekal, ale byl jsem z toho, tyjo, hodně pozitivně překvapený, protože víš, jak my řešíme, jakoby, nebo neřešíme, ale jak my často se dostaneme k tomu, že ty rozhodnutí některých fotbalistů nedávají vůbec žádný smysl. No, já jako rozumím, co chceš povedat. Hej. Tak jsem byl hodně pozitivně překvapený, jak vlastně pan Paska mluvil a jaký rozhodnutí udělali třeba pro jeho kariéru, což třeba chválím i ze strany Sparty, že oni v jednu chvíli mu vlastně zakázali, ne zakázali, ale prostě ho nedávali na žádný rozhovory, mediální věci, nic, a to bylo v době, kdy začínal právě Spartě, aby mu prostě z toho nepřeplo. A aby ho takhle nějakým způsobem chránili, plus vlastně tam Paska i tak nepřímo řekl, že se o něj zajímali i větší kluby, ale že chtěl, aby někde hrál a byl to mezistupínek mezi tím úplným vrcholem, na který doufá, že se jako dostane.
Mhm, dával smysl. Jo, je, jakože hodně rozumný, hodně zvláštní na fotbalový prostředí, který jako pomalu my nějak začínáme poznávat ty rozhodnutí v těch úplně top klubech. Tyjo, tak tohle bylo o hodně pozitivní a nevím, jestli to není takový, víš co, ono to taky může, víš, že ono můžeš říct věci, protože je to film a všechno vyšlo, že jo, tak prostě to řekneš tak, že ve finále třeba nabídka, nevím, třeba z toho top klubu nebyla. Ani nebyla. V těho mezistupínek. No, jasné. Víš, jak to je, takže ono... Že by si udržel možno tak... trošku ten hype prostě, lebo keď povieš, že vlastně, že sa o něho nikto nezaujímal z tých úplně top klubov, vieš, tak ten hype možno tak trochu poklesne, ale keď povieš, že zaujímali sa, ale ideme, vieš, trošku tak zahraješ na tej srdiečke. Ťažko práve, povedať. Práve, takže těžko neveríme říct, nikomu. Ale minimálne z toho, co jsem viděl, tak to na mě působilo jakoby velmi rozumně. Velmi rozumně. A to málo kdy tady takhle chválíme věci, co se jakoby dělají v českém prostředí nebo obecně československém prostředí, takže tohle za mě hodně, hodně jako pozitivní. No ale zpátky k tomu Královi, kam půjde, otázka. No on hlavně podle mě potřebuje hlavně hrát. No. Jemu se nepovedlo to euro, nepovedlo se mu hostování teďka v tom West Hamu a on potřebuje jít někam, kde bude aktivně a pravidelně hrát. To je nejdůležitější. Nejdůležitější. Jo, ale myslím si, že to bude, že to budou top 5 světových lig. Nemyslím si, že by šel nikam jinam. Nemyslím, alebo no, aspoň už keď, tak aspoň nějaký top tým Portugalsko-Holandsko. To je pro mě celkom tiež fajn. Jo, jo, jo. Ale to si nemyslím. Já si spíš myslím, že to bude nějaký tým z Německa. Já bych si fakt typl to Německo, že je potom nejreálnější možnost. A to k tomu jako nic, žádný spekulace nebo tak, že já o tom jako nic nevím, ale spíš jen tak. Chápem. Mně to tak přijde. Rafinha, Sterling a Delikt do Chelsea. Rafinha doufá, že přestoupí do Barcelony, se kterou je dohodnutý na osobních podmínkách a pětileté smlouvě. Přičemž doposud nebyla zaslána žádná konečná odpověď Chelsea. Barcelonská nabídka minulý čtvrtek byla 50 milionů plus 10 v bonusech a tahle nabídka by byla placená formou zpátek. Leeds trvá na tom, že do této chvíli oficiálně přijal pouze nabídku Chelsea, která dala 60 milionů liber na dřevo. Nebo prostě žádný bonusy a tak dále, prostě plná částka 60 milionů. Zatímco Barca dala 50 plus bonusy a ještě to chce ve splátkách. A tam dokonce Rafinha, nevím, jestli se přímo vyjádřil, ale Fabrizio to tam dával jako dost jasně, že on prostě chce určitě do Barcelony a jedině v momentě, kdy Barca úplně padne, a Barca ho taky chce, není to o tom, že by ho Barcelona jako nechtěla, ale bojujou o něj, jenom samozřejmě ty finance jsou trošku jiný a Barca prostě na ní nemá, nebo nemůže soupeřit finančně s Chelsea, takhle. Zároveň má Chelsea naplánovanou schůzku s Manchesterem City kvůli přestupu Sterlinga, plus tady není zmíněný ještě Ake, který měl být zahrnutý taky v té schůzce Chelsea a Manchester City. A další hráč, o kterém se mluví, je Matthias Delikt, který by taky chtěl přestoupit do Chelsea s tím, že Chelsea, samozřejmě za ně by chtěli velký prachy, ale Chelsea to teoreticky může snížit buď Pulisicem nebo Wernerem, aby nemuseli za Delikta platit tolik. Ale samotný Delikt chtěl jíst z Juventusu. Jo. To je vlastně potvrděné tým COčkom Juventusu. Mhm. Takže, ako vidíš, to už sú práve tie, keby títo traja hráči prišli do Chelsea, tak sa na tú Chelsea pozeráš úplne už inak v ďalšej sezóne. Kokos. Ako neviem, že Rafinha Sterling proste, Sterling, že by mal nejaký úplne brutálny rok, ale vie byť ten rozdielový hráč. Rafinha je. Jo, ale srovnej je s Pulisicem a tady s tým. No presne, presne. Hej, Delikt na stopera, hej, výborný hráč. A zrazu na tú Chelsea už si povieš, OK, tak to už je tá Chelsea, kedy si povieš, že ty vole, predstav si, že máš Sterlinga, Rafinhu a na hrote Ronalda. Hej, tak ses posral ty, Magore. No práve, vieš. Tak to je týmek čurák, že jo? No jasné. Hej, takže to sú práve tie veci, o ktorých som rozprával v tej prvej časti, že teraz mi tá Chelsea nepríde nejaká, že proste také mi to príde bez toho, bez tej hlavnej hviezdy, veľa odchodov, aj tá záloha, tam sa špekuluje, ten Jorginho, Kante, vieš, to je také všelijaké tam tiež. Jo, ale kámo, mají Kovačiče, ten je fakt brutální, no, a vedle Kovačiče, ať už dáš Kanteho nebo Jorginho, neodejdou oba, odejde jenom jeden, no. Plus je tam Gallagher, že jo,
takže tam bych se toho fakt nebál. No, zálohy bych se vůbec nebál v Chelsea. Ale přece jen je také všelijaký tady Chelsea. No ale teraz uvidíš, keby fakt vyšel Rafinha, Sterling, Tillich, boom, Ronaldo, boom a už je to nesmrtelné. Takže fakt to už byla úplně jiná Chelsea. To je titulový tým. No, ještě pod ním je prostě ten Mason Mount, ten Kovačič, James Chilwell, to jsou hrozné bomby potom, hej. Takže... To je extrémní kvalita, no. Mm. Jako představa prostě, že máš Thiago Silva s Deliktem na krajích Reese s Chilwellem, potom Kanteho s Kovačičem a Mount, Rafinha, Sterling, Ronaldo, tak to je absolutní masakr, že jo, to je jako... Ale to jsou taky obrovské investice. A to už je reálně, ale tohle je tým, který by za mě bojoval o titul. Jakože... Lebo Rafinha je 40, Sterling je 50, Delich bude nějaký 60. No Rafinha není 40, kámo. Rafinha je 60, 60. Jsem 40, no. Nepadal jsem Sterlinga 40? Nevím, to je jedno. No to, je to jedno, prostě. Jo. 60, 50 a Delich bude těž takých 60, 70 stát. No, já si myslím, že tam budou dost, jako Delich by stál podle mě 70, 80 sám. Ale vzhledem k tomu, že tam chtějí zapojit, dejme tomu Wernera, Pulisiče nebo někoho takového, tak si myslím, že ta cena může být okolo 40-50. 40-50 plus hráč. Tohle, kde by tam hráli oni? Záleží, nevím. Na křídle. Ty kokos, Pulisič na křídle. Má velká jízda. No nevím, já bych takovýhle hráče vůbec nechtěl být Juventusem, jo, ale... No právě. Ale na druhou stranu Delikt vyjádřil zájem odejít, což je taky jako, víš, snižuje tu cenu tomu hráči. No už samozřejmě. Takže tak, no. Ale co ten Rafinha, ty vole, to je zajímavý případ, ten je podle mě nejzajímavější. Já si myslím, že Sterling na 99% skončí v Chelsea. Jo. To mě docela překvapilo, kdyby skončil jinde. To asi se zhodněme. Delikt je hodně otevřený, tam nevíme, tam to záleží prostě na penězích, záleží, jak se dokáže Chelsea dohodnout s Juventusem, tam je to podle mě úplně open, ale ten Rafinha je prakticky jako jasný. Leeds přijmul nabídku Chelsea, s tím, že Rafinha se zatím nevyjádřil a nedal odpověď Chelsea na jejich nabídku. Ale Leeds ji přijal. Leeds ji přijal, ale Rafinha neřekl ne Chelsea, ale neřekl jí ani ano. To znamená, že nedal odpověď na nabídku smlouvy s Chelsea. Zatímco už dal svoje ano Barceloně, ale ta se zase nedokázala zatím domluvit s Lícem. Takže ale Barceloně už dal souhlas asi 5 měsíců dozadu. Jo, ale teď se to znova jakoby potvrdilo, že jo? Nebo spíš tak, že Chelsea ho jakoby chtěla a on ví, že Chelsea ho chce, má na stole konkrétní nabídku smlouvy, Chelsea je dohodnutá, on by zítra mohl být úplně v klidu hráč Chelsea, anebo už tam mohl být před týdnem hráč Chelsea, ale zatím to furt odkládá, protože čeká na Barcelonu. A dokud jedině v momentě, kdy padne Barcelona, tak skončí v Chelsea. S tím, že byl ve hře i Arsenal, ale tam nechce. Tam se nedohodl ani klub, ani hráč. No jasně, a tak on hlavně nepůjde mimo Ligu mistrů, že jo, to je úplný nesmysl. Jako. No jasné. Jako upřímně, jako víš, proč, to je prostě blbost, to půjdeš radši určitě do Chelsea. Mm. Ten dává smysl, já si myslím, že i United by oni jako zabojovali, že by oni měli zájem, ale že by prostě nechtěl stejně. To by museli přeplatit úplně. Vybereš si prostě no, radši tam. Chelsea určitě. No jasné, tak jakože určitě ano. V případě, jako vravím, že v případě Rafinho, tak all the way. Hej, jo. Lebo prostě to je jasné, že keď si máš vybrat mezi týmito dvoma klubmi, tak jdeš. Určitě. A taky je rozdíl přestupovat z Leedsu do Chelsea a z United do Chelsea. Z Leedsu do Chelsea je to obrovský skok, z United do Chelsea to není takový skok. A už z United už bys měl jít radši do Bayernu nebo do Paříže nebo do Realu. Přesně tak. To som presne chcel povedať, že prečo to dáva väčší zmysel ako ten Ronaldo pred chvíľou. Presne to bol ten dôvod. Kluku, řek som to za tebe, jak kdybych byl tvůj tiskovej mluvčí. Ty vole, keby si bol môj Lukaku. No ja si, som dokončil tvojí práci. Hele, a co ten Rafinha, kde si myslíš, že skončí? Skončí v Chelsea nebo v Barce? Neviem, tak mi to príde v tej Barce také aktuálne, že... Nevedia sa dohodnúť s tým Lewandowským, poslať peniaze, tým sa nevedia, že všade ako keby nejako vyslovenia, že v útokách, že žobrali, že predaj ti tam tých hráčov. Ale tak poďme si dáť sásku. Akú? No, kde skončí Rafinha, Chelsea nebo Barca? Vyber klub, ja dám ten druhej. Mne to je asi jedno, že podľa mňa to je pade na pade. Tak to je strašne dobrá stávka. No akože, no. Dám Barsu. Si myslíš, že skončí v Barse teda?
Jo. Tak jo, tak to tam pojďme dát. Nějako zdůvodní možno svůj myšlenkový pochod. Podle mě Lewandowského nepustí. A tím pádem přihodí za Rafinu. Mhm. Že fakt podle mě bude v Bayerně problém ten... No, jakože v případě Levu bude problém ten Bayern. Jo. A já to zdůvodním tak, že Velko si vybral Barcu, tak já musím dát Chelsea. Cením stávku, to je úplně len taká, že prostě, víš, červená alebo čierna, no, tak já dám na červenou, ty dáš na čiernu. Protože to je to za mě fakt pade napade. Já si nedokážu rozhodnout, že tam fakt záleží, my to nevíme, neví to teďka ani Fabrizio. Je to fakt o tom, jestli Barca se s ním dokáže domluvit nebo nedokáže, což je, no fakt je to prostě pade napade a zároveň Chelsea ho prostě chce a je otázka, jak dlouho oni budou jevit ten zájem. No. O po roka. V auguste. No, tak já jsem vrátil, že ten Rafinha půjde do tej Chelsea, to bylo jasné. No jasně. Takže já říkám, že Chelsea, ty říkáš, že Barca. Jo. No, aspoň bude mít nějaký sázky hotový už v létě takhle. Dobrý. Jsme říkali, že se budeme víc sázet, víš co, tak to. Dobré. Barcelona. Takže tak. Madridský... Už jsme tady u nich. Madridský denník AS informuje, že Barcelona zvažuje predaj Memphisa Depaya a jeho hodnotu stanovila 25 miliónov eur. Xavi nepovažuje Holandiana za nedotknutelného a súhlasil by s jeho odchodom. Usman Dembele je síce voľným hráčom, no nakoniec môže predsa len dostať Barce. Katalánsky denník Sport tvrdí, že obe strany sú po pokroku v rokovaniach pozitívne a Xavi by chcel operáciu uzatvoriť čo najskôr, aby mal Francúza k dispozícii hneď v prvý deň predsezónnej prípravy. V prípade odchodu Frenkieho de Jonga ponúkol Laporta iné informácie než médiá, ktoré tvrdia, že záložník je jednou novou v Manchester United. Existuje veľa klubov, ktoré chcú kúpiť Frenkieho de Jonga, nielen United. Nechceme ho predať a on tu chce zostať. Urobím všetko, aby aj najďalej hral za Barcelonu, ale je tu ešte problém s platovým stropom a toto musí byť zohľadnené. Takže vlastne nechce ho. V súvislosti s Lewandowským, Robert Lewandowský je hráčom Bayernu a preferujem, aby bola situácia naďalej pokojná. Sme naozaj radí, že sa chce pripojiť k Barcelone. Chceme sa mu len poďakovať, nakoľko chce prestúpiť do Barcelony. No jasne. Strašne veľa informácií. Strašně veľa informací. Cena 25 milionů za Depaye s tím, že má rok do konce smlouvy, pokud se nepletu, že on měl jenom dvou. Jo, iba dvojročný. Tak to je naprostý přepal. Jako jestli někdo dá 25 milionů za Depaye s tím, že mu za rok končí smlouva, tak je podle mě úplně blázen. Tak ale byl nejlepší střelec z Barcelony. Jako pro tebe to bylo pozitivní, jestli aspoň nějakou sázku vyhrám. Jo, tak právě to bylo přesně proto. Asi. Ale nevím, kámo, Depa je podle mě nikdo nekoupí za tyhle prachy, jsou úplně blázni. Ale mě v Barce je to tak modlíme se, aby to ještě modlíme se, aby to tak bylo, že ho nikdo nekoupí za 25, lebo víš, jako. Ty kokos. Bude comeback do United, ty ve. Bude repovat, když tam není Pogba. Dokončíš příběh. Jo, dokončí příběh, ty ve. Dokončí svou práci jak Lukaku. Ne, asi, ty ve. Ty piče, to ne. A nejhorší, oni jsou ještě kámoši, jo, takže by to podle mě ani nebylo daleko od věci. Tyba. No, a ten Dembele, tam já docela věřím, že zůstane v Barceloně u toho Dembeleho. Už aj teraz já, popravdě. Myslel jsem si nejprve, že ne, ale teraz si myslím, že ano. Těž. Jo, já fakt a těž se rozprávalo o Chelsea. Jo, ale ne, tady bych si jako fakt vsadil, jestli chceš, tak tady se klidně vsadím. Ne, vsadím. Ale tady jako já určitě jsem přesvědčený nebo věřím tomu, že zůstane Dembele v Barceloně a nepůjde nikam jinam, protože kdyby chtěl, tak Barca prostě nezměnila nabídku té smlouvy. Nabídka smlouvy od Barcy je furt stejná, mění se jenom postoj Dembeleho. Jinde mu prostě nabízejí víc peněz, kdyby chtěl jít, už je pryč. To je můj postoj, navíc teďka on už je 3 dny volný hráč, takže teďka už nemusí jednat jako vůbec s nikým. Takže... Tam si myslím, že fakt Dembele zůstane a Barca, jako jestli tohle dotáhne, tak to bude skvělý, protože zůstane kvalitní hráč, který ho nepřeplatí. Za mě dokonalý.
to ještě rád, lebo trochu si jim sekol. No, říkal jsem, že jestli to takhle dopadne, že Dembele podepíše tuhle smlouvu, tak za Barcu geniální. Zůstane jim velmi kvalitní hráč. No, asi dobré. A ne, no určitě za mě, protože ho nepřeplatí. Víš, že prostě daj mu normální nabídku smlouvy, která nebude nějaká šílená, a zároveň jim zůstane velmi kvalitní hráč, který samozřejmě je furt zraněný, ale třeba nebude. Ale víš, ale kdyby ho přeplatili, tak bychom to kritizovali. Takhle to podle mě kritizovat nemůžeme. No jasné, jak jim dají menší kontrakt, tak to bude v pohodě asi. Právě, no. A potom je tam ten Lewandowski. Ťažko povedať, no. Podle mě ho Bayern nepustí. Jako u mě je to spíš takový, že já si přeju, aby ho pustili. Do té Barce. Prečo? Protože bych chtěl vidět Ronaldo v Bayernu. Ty jsi blázon. Jdeš do prdele, kurva. Proč? No on si musel zase v United ještě jednu sezónu, byl úplně v prdeli, kámo, bez Ronaldo, však ty pozeraj no, na kámo, ten klub, tak... prdel. No tak samozřejmě, jako v ideálním případě, aby zůstal v United, ale prostě já hlavně nechci, aby šel do Chelsea nebo do něčeho takového, víš co? No však jako tak jasné, ale víš, že to radši podle mě ani, ligu. To ani nehrá rolu podle mě, to je prostě Bayern, alebo to hraje, kámo, jakoby, no tak to no, si ale nemyslím. Ale Chelsea, ne, klub ho nepustí do Chelsea, čo si blázon? No to doufám, kámo, klub ale... Klub ho nepustí do Chelsea, nepustí do Chelsea, Chelsea vůbec nie je možnost. Tak to, no možnost je Bayern, že není kamarád. Samozřejmě Ronaldo je postavit na hlavu, nepustí ho do Chelsea. No uvidíme, no jako já doufám, že ne, já doufám, že ne, samozřejmě, no, ale takže. Takže. Ako já bych byl, jako na druhé straně bych možná i byl rád. Proč? No tak lebo víme, kdo by mohl za neúspěch Chelsea další rok. Tak Ronaldo, ne, kazí DNA. No jasný, no. Ty vole, príde do Bayernu a Bayern nevyhrá po 10 rokoch titul. No jasne. A skončí ve skupině. A kým ich bude chtít odejít? Ten Ronaldo, jak tam rozbil tu kabinu. No jasne. Ta fotka s tím páčidlem u těch dveří. No a potom na závěr... Zajímavé ďalšie prestupy. Přestupy Tarkovsky zadarmo do Evertonu, Dean Henderson na hostování do Nottinghamu bez obce, Tolisso zadarmo do Lyonu, Xavi Simons, tady je napsáno, že šel zadarmo do PSV, ale není to úplně pravda, on podepsal smlouvu z Paříží a šel na hostování do PSV. Pokud se nepletu. Ne. On nakonec nepodepsal tu smlouvu z Paříží. Nakonec nepodpísal smlouvu a išel zadarmo. Fakt? Ano. Hovno. Velký zvrat, ano. Vážně. A kdy se to kurva stalo? To v průběhu dňa Fabricio dával storku, že zmena. A dokonce ještě PSV dávalo nějaký ten uvítací príspevok Xavimu Simoncovi a dávali něco také, no. Že did you say akože loan? Že no. A že prostě podpísal s nimi. Fakt. A jo, už to vidím. Tam bola zmena. On tak to najprv bolo, že aj Fabricio písal, že je to blízko, Xavi Simons práve, že ostáva, blablabla. Nie, a potom bol príspevok, pár príspevkov na to bolo, že zmena, že nepodpísal zmluvu a že ide zadarmo do PSV. Ty kokos, hustý. Tak to je veľký zvrat. Na ní som zvedavý, pretože on je vnímaný ako veľký talent. Tak som zvedavý, jestli to teďka ukáže v tom PSV a za rok půjde třeba někam do větší ligy, no. Jsem na ní zvědavý. A nebo úplně zapadne, no. No, úplně hry tam... okolo něho, podle mě. No, další, že se jmenuje Xavi. Další je tam Minamino do Monaka za 12 milionů euro, David Neres do Benfiky za 20, s tím, že on byl teďka v Shakhtaru, že jo, ale tam skrz tu vojnu... Ano, v Shakhtare už musel... jo. Jo, skrz tu vojnu jako musel odejít. A náš Luke de Jong, oh my god, this guy, PSV, 4 miliony euro, Luke de Jong, ty kokos. Tak proto, kámo, už víme, proč Xavi Simons nepodepsal smlouvu v Paříži. Yes, už to víme, víš proč? A teraz otázka na teba. Ano? No já jsem chtěl otázku na teba položit. No, pojď. Že... Či si myslíš, že Lewandowski dokáže nahradit Luka de Jonga v Barceloně? No to, hele, počkej, k tomu se dostaneme, jo, ale já jenom ještě navážu na toho Xaviho Simonce a Luka de Jonga, jo? Dobré.
Víš, proč Xavi Simons nakonec zrušil smlouvu z PS, z Paříží a no, šel do PSG? No, bude to něco s Lukem de Jongem, logicky, hej, to by dává smysl, ale povedz to. No. No tak on si mohl vybrat, že jo, buď bude hrát s Messim nebo s Lukem de Jongem. Vybral si. A víme, že oba dali rovnaký počet ligových gólov. Je to tak, ale Luke odehrál méně minut, takže... A Luke de Jong je mladší, takže má pred sebou ešte väčšiu budúcnosť ako Messi. Je to tak, do budúcna talent. Do budúcna, vieš, pozera, tak budeme tak rok s Messim, alebo ešte 4 roky s de Jongom, tak... Ty kokos, tak to je jasný, tam bude úplne centrovať na nej, že jo? Víš, si říkal, hele, buď si tam budú ťukať s Messim, anebo budú centrovať na de Jonga, no tak jasný, že jo? Tak chce Ačka, vieš. Chce Ačka, je to tak. Messi goly nedáva, takže vieš, tam by Ačka nemal. Ne, A jestli bude mít kámo ten Luke de Jong, Lewandowski, kámo, to by byla prdel, kdyby Lewandowski dal méně gólu, jak Luke de Jong a šel do Barsi. No to by byla absolutní, vole, to by byla absolutní. Ten kdyby ho posadil Auba, ty vole. Víš, ten de Jong 6 gólů minulý rok prostě v lige, víš, a ty Lewandowski po prostupu 4. Ne, asi. A ten de Jong, jako... to tě má zpět. Za 80. Ne. Ty piče, kdyby přišel třeba za 40, víš co, zpátky. A pak už by nedal ani gól. Byl. A poslední velký přestup, Sven Botman do... Jak se čte, kámo, vůbec? Já ho čítám Botman. Ok, asi jo. Sven, ale možná by možná i Botman. Botman. Protože to bude skôr Botman, jako Botman. Asi jo, asi Botman. Takže Sven Botman do Newcastle. Volejme ho iba Sven. No, prostě týpek s botama, Botman. Jo. Za 30 milionů do Newcastle a na ní jsem mega zvědavej. On je jako hodně high play, už minulý v zimě, teďka ne minulý, ale teďka v zimě měl jít taky buď do Newcastle, nebo oni měl zájem ACčko, který oni vlastně měl zájem už minulý rok v létě. Jako hodně high play hráč a jsem na ní fakt zvědavej, jak bude hrát v Newcastle. Těž. Hodně zvědavej. Jo, a z těch prvních, který si čítal, tak Tarkovský to bylo vlastně vysnívaná posila Lamparda v Chelsea, nie? Ne, asi. S ním chcel hrať po zemi futbal. Je to tak. Tešíme sa teraz na Tarkovského v Evertone. Každopádne, akože dobrý futbalista, to zase nemôžeme povedať. Určite, tak pro Everton je to skvelá posila. Jo, Dean Henderson, hosťovačka, čudujem sa klukovi, že má skoro 25-26 a stále chodí po hosťovaniach, mňa by to asi už nebavilo. Má tolik? Tak má 25 už, nie? Fakt jo. No, podľa mňa áno. Kam už chce pro ně nejhorší, pozeraš že to? Ono se úplně, jo už to koukám, 25, no máš pravdu, ty mo. No, stále chodí po hostěvaně, víš. Mm-hmm. To je jako hustý, no a jako pro ně nejhorší, že on zažil tu brutální sezónu a teďka se bude muset, nebo víš, bude muset teďka na to navázat, že on měl ten brutální hype, jenomže Dechia zrovna chytil formu jak Magor, takže jo. On si vůbec nezachytal. A vlastně, kdyby ho aspoň v lednu pustili, tak mohl jakoby trošku si vzít nějaký hype a třeba by skončil teďka v Newcastle, že jo? No, tak protože Newcastle o něj měl... No právě, a Newcastle o něj měl zájem, ale v zimě. Ale právě teďka v létě už jakoby by ho... Nebo už oni... Taky vlastně, proč o něj neměl zájem Newcastle, protože ten by ho mohl koupit, že jo? Nevím, asi chceli Poupa. No jako jo, nevím, no, nevím. Tak toho mohli mít taky předtím. No. To taky mohli mít předtím, víš co. Takže, no nevím, no, je to takový. Mimochodom Fabrizio vydal novou storku ohledom tohto. Milana Škriňara, během podcastu. Ty, vidíš, mám jednu info k tomu. Paris Saint-Germain naplánoval novú schôdzku s Milanom Škriňarom na ďalší týždeň, to znamená, že vlastne dneska je sobota, niekedy bylom ďalšieho týždňa a že vlastne bude sa riešiť aj Gianluca Scamacca, to je ten útočník z Sassuola, myslím, ale že tamto bude vlastne závisieť od prestupovej čiastky, s tým, že sa hovorí aj, že Icardi môže odísť a mal by odísť, čiže vlastne Scamacca možno bude náhrada za Icardiho v tej hierarchii. No a ešte ďalšia informácia, Christoph Galtier teda bude novým manažérom PSG, to je už si tiež potvrdené, s tým vlastne, že PSG umožní odísť Kimpembemu. To som chcel říct, to bola ta vec, ktorú som chcel říct, jo.
No a to už asi trošku měníš názor, ne? Na Škriňa. No jednoznačně, úplně. Tak teď, jakože to je úplně něco jiného. Jako samozřejmě v momentě, kdy neumím mluvit česky, kurva, jsem chtěl říct open to sell, ty vole. Jsou otevřený k prodeji Kimpembeho, tak to naprosto mění situaci a znamená to, že Škriňár přichází do základní sestavy. A to je samozřejmě úplně jakoby něco jiného, nová zpráva. Tak to úplně, ale to je jako, úplný strop tým pádem potom, ty vole. No to je absolutně geniální, jako, absolutně geniální Škriňára. Čo může viacej už ten futbalista dokázat, jak hrať základ v PSG? To je brutální, to je fakt brutální, takže hele, tohle je skvělý a za mě jako obrovský přestup, hrozně si teďka přeju, aby tam nakonec skončil teda a nedivil bych se, kdyby Kimpembe skončil třeba v Chelsea, protože to se řešilo minulý léto. To se řešilo minulý léto. Divím se, že teďka vůbec se to neřeší, ale minulý léto se to řešilo dost, že Kimpembe a Chelsea, no. Tak zatím se to neřeší, stále iba Juve, hej, tak to je ještě... No jasně, uvidíme, jak to bude, víš, že Škriňár dojde, tak možná on si potom řekne, hele, on fakt přišel, tak začne jeho agent to třeba řešit. Ale každopádně hodně pozitivní od toho Škriňára, to je skvělý, jakože... Ale hlavně, jakože keď si to aj představíš, že jakože Slovák v takomto něčem, v takomto projekte, chápeš? Obrovský. To je obrovské, jakože to... Myslím, že bude hrát s Messi, Mbappem, Neymarem. No právě, víš, že to... Kokos. Že to je jako neuveriteľné. Ako ja viem, že veľa z vás nemá rád Paríž, že nemá projekt a tak, ale proste... On bude reálne v jednom z najväčších tímov na svete. Ako brutálne. Jako obrovský úspech pro Škrinku, no. No právě, že to je jako něco neuvěřitelné. Naprosto s tím souhlasím. Jako teď je úplně jiná konverzace než předtím, ale to je právě o tom, že jsme jakoby nevěděli ty věci behind the scenes. No a co pravíš potom na to, že vlastně ty si se vlastně vždycky rozprával, že ten Kimpembe Markin, že osvědčená dvojica a teda se vlastně z toho Kimpembeho zbavit. Tak nevěřím mu asi, no. Jako víš, nebo je zklamal výkonnostně. Jako nějaký důvod tam být musí. No právě, víš, že jako Mně nepřišel, že by byl herně špatný. To je spíš, no. Možná je to jenom chtějí změnu, že prostě ví, že nevyhrál, prostě chtějí vyhrát furt tu Ligu mistrů a říkají si, tyjo, prostě chceme něco jakoby změnit. A Škriňár je výborný obránce a možná si říkají, tyjo, prostě třeba jenom chtějí změnu, no. A řeknu si, hele, s Kimpembem to nevyšlo, tak zkusíme Škriňára. Tak jako v momentě, kdy jsou jako otevřený prodat toho Kimpembeho, tak nevěřím, že to bude na 300 pery už. Ne. Samozřejmě otázka, furt otázka, jestli jako samozřejmě ho pustí, nepustí, nebo teda nakonec ho prodají, nebo neprodají, třeba nakonec zůstane a bude se hrát na 300 pery, uvidíme. Ale v tuhle chvíli jsem mnohem pozitivnější a věřím tomu, teď už věřím, že může Kimpembeho posadit. No jasný, a spíš jasný. Takhle si myslím, že ho i posadí, že prostě dostane šanci v základu v momentě, kdy je ta situace takováhle. A Kimpembe je velká fakt šance, že odjde. Jo. Takže... Ale upřímně mi to dost překvapuje, že Kimpembe za mě neudělal nic špatného, víš, že... Jako jasně, nekoukáme pravidelně na League One, nevíme, jak tam hraje, ale za mě v těch velkých zápasech jako nikdy nebyl žádný problém. Nebyl to průser, no. Určitě to nebyl průser. Jako jasně, není to Van Dijk, ale furt, jakože nebyl to nikdy průser a to mě jako, fakt mě to dost překvapilo, jsem to viděl. Nepovedal by si, že prostě PSG bude muset investovat toto leto 70 milionů do stopera, tak to povím. Ne, v žádném případě, určitě by to nebyl post, který bych řešil, to určitě ne. Ale kdo ví, třeba Škrinka, ty vole, bude nejlepší stoper Ligy mistrů a vyhrajeme to nakonec titul, v Lize mistrů, myslím. Tak vlastně, vtedy bude Škriňár úspěšný. Ne, on je obránce, ten může být úspěšný jinak. To platí jen pro útočníky. Aha, dobré. No. Ale bylo by to prdla, kdyby přišel Škriňár a vyhrál Ligu mistrů. Jo, tak už Škriňár to vyhrál. No, jako to jo, no. Víš, ty vole, koupili Messiho, podepsali Mbappého, nic, potřebovali toho Škriňára prostě. To byl ten poslední díl už skládačky. Tak. Je to tak? Šikovný kluci z toho PSG. Dobrý. Dajmo. No, hele, máme asi všechno, ne? Jo, a to je asi nejkratší rozkecáno posledný rok. No, ale my nekončíme ještě, Velko. Nekončíme.
nekončíme. Dobré. Pojď lidem ještě říct to, kde seš a tak, něco, jenom to, s tím Amerem. Ale ta fotbalová část končí, jestli kdo pak nechce. Ale Vlko je teďka nově v Americe, přestěhoval se tam na léto. Tak my jsme se o tom trošku bavili před podcastem, ale některý lidi to třeba bude zajímat, kdo ne, tak děkujem, že jste koukali až sem jako do teďka. A Vlko, pověz pocity první v Americe. Začnem tak futbalovo, poviem vám jednu vec. Ronaldo, poznajú ho tu všetci, je tu hviezda Ronaldo. Mm-hmm. Ja som si zobral 3 dresy do Ameriky. Mám Ronalda, Maradonu a Benzemu. Hej? A letel som Ronaldom a vlastne prvý gen som tu pohyboval v drese Ronalda. Normálne v obchode za mnou prídu predávači, ľudia, Ronaldo, kde si kúpil dres. Normálne ma zastavili ľudia, že Ronaldo odchádza nám do Bayernu, vieš, že odchádza. Tak, vieš, tak. A normálne, akože, to sú tak milí ľudia, že ma aj prídu za tebou a začnú s tebou o futbale alebo niečo. Fakt. A keď som chodil s tým Ronaldom, tak vlastne všetci boli takí, že Ronaldo, že kde si kúpil Ronaldo. Ako fakt, proste všetci ho tu, no neviem, že všetci ho tu poznajú, ale proste fakt, že to bol proste hype, že Ronaldo odchádza nám do Bayernu, Ronaldo. Mám tu kamoša Rastia, on chodí vedľa, on je fanúšik Bayernu, on chodí v drese Kimicha. Kámo, jeho nikto nezastaví, nejako niekto, vieš, proste úplne celý Bayern majú v prdeli. A no. Chodil som v Maradona, vôbec nič, a keď som mal Benzemu... Maradona nic, jo? Nie, Maradona zatiaľ nič. Pohybujem sa tu v ňom, aj dneska mám teraz na sebe. Maradona fakt nebolo nič také zatiaľ špeciálne, možno som netrafil na zlých ľudí. A keď som chodil v drese Benzemu, tak konkrétne na Benzemu nič, ale boli také, že reči, že Real Madrid, nice, ťapli si, alebo tak. Ale nebol to proste hype ako Ronaldo. Jo. Hej, takže taká futbalová prvá časť, druhá časť bola veľmi vtipná, to bolo na letisku v Londýne, tam som práve cestoval v tom drese toho Ronalda a my čakali už na check-in, že Londýn, New York, nie? A čakáme, zrazu na letisku vyhlasili naše mená dve a ja hovorím, že kurva, že už sa niečo deje, nie? Že prečo nás volajú, že nepustia nás do Ameriky, alebo ja neviem, vieš. A prídeme tam a oni, že poďte, nie? A teda, že na čo sa deje? A oni, nie, že pohoda. Že proste nejaká námatková kontrola, oni si vybrali možno 25 pasažierov a ešte raz nám prehľadávali veci. Jo. No ja som mal ten dres toho Ronalda a boli tam takí dvaja týpci a jeden hovorí, že ja som fanúšik Arsenálu, že ty máš dres Ronalda, že mohol si prísť v drese Arsenálu, ale že stále lepšie, že aké by si mal prísť v drese Chelsea, nie? A ten druhý týpek rozprával, nie, že face fryer si, že máš Ronalda, vieš, dal si tam za tom ťapky, vieš, úplne fanúčik veľký Ronalda. No a on, ja som tak, prešla tá kontrola a ja som sedel tak dole, no a ten kamarát nakoniec ho nekontrolovali, sedel hore. No a potom ten človek, čo bol ten veľký fanúčik Ronalda, ten pracovník na letisku, začal tým ľuďom rozprávať, že s nami cestuje Ronaldo. Vieš. No. A teraz tí ľudia boli takí, že... Čože, Ronaldo s nami cestuje? A on, hej, že on je dole vo VIPke. Veď len to nebola VIPka, to bola miestnosť, kde kontrolujú druhýkrát, vieš. Ale on im tak povedal, že... Kto im to začal říkať? Ten pracovník toho letiska. Nie ten, čo chcel, aby som prišiel v drese Arsenalu, ale ten, čo bol fanúšik druhý pracovník letiska. Ale čo, on začal rozprávať, že proste dole sedí Ronaldo vo VIPke. Že cestuje s nami do New Yorku, nie? No a teraz ten kamarát bol hore, tak on mi to potom opisoval, že ľudia, vieš, už taký bol, že Ronaldo, vieš, toto všetko. Ja som sa raz normálne postavil po tie schody, hej, lebo to bol taký, na tom kontrolu tak dole sa šlo po schodoch. Normálne ľudia boli hore, pozdrali na mňa z hora, úplne hotoví. Potom dole, normálne za mnou prišla pracovníčka letiska, ktorá zase kontrolovala ženy. A on jej narozprával, že ja som Ronaldo a tak, nie ten pracovník. Normálne čajka prišla, fotili sa so mnou dole. Potom taký, ešte ujo chudák. Ty vypadáš kurva úplne inak, Ronaldo. Ale mne tá brada chápeš, Ronaldo chodil na letišti v drezu. Ale chápeš, hlavne tá brada chápeš úplne.
normálne sa ľudia pýtali, že kto to je, nie? A on, že vy ho nepoznáš, tak to je Ronaldo, nie? Že najlepší futbalista na svete, vieš? A oni, fakt, vieš, mobily vyťahovali. Potom taký Ujo chudák, on sa nestiel za mnou odfotiť, a taký Ujo ešte chudák, už tesne pred boardingom, ešte za mnou utekal na takom tom vozíku, vieš? Za mnou, lebo on už nevládal chodiť, vieš, tak na vozíku za mnou utekal, že sa za mnou odfotiť, že som Ronaldo. Kámo, toto keby ste videli, normálne to bolo niečo neuveriteľné. A potom tam samozrejme boli ľudia, čo vedeli, že nie som Ronaldo, vieš, tak majú rozum. Tak oni sa z toho brutálne ujebávali, vieš. Ale tí ľudia fakt niektorí boli tak vtipní, že proste normálne, že to môžem Ronaldo, ešte mi normálne ďakovali, mi normálne, vieš, úplne boli hotoví zo mňa. A ja proste brýle na očiach, slnečné, dres Ronaldo, vieš, a hral som to, že som Ronaldo. Ale fakt taký... A dobrý, že to zahrál, no, ty vole. Jo. Kámo, škoda, že to nemáš natočený tohle, ty vole, to bolo výborný vlog. To bolo výborné. A ešte ak to rozpráva, že môžem s vami fotku? A že no, že hej, že môžete. A teraz ten pracovník letiska, čo tam všetky splašil, že nechajte, ja vás odfotím, vieš, čo on chytil, vieš, odfotil nás, trápol si so mnou, vieš, a také úplne srandy sme tam robili. Fakt to bolo geniálne proste. Geniálne to bolo. A v kuse tak to ten musí byť nejaký dobrý storku na ten týpek, no. Jo, a on v kuse ten zamestnanec chodil hore k tým, čo nekontrolujú ľudí. A vždycky tam nejaké hovadiny o mne rozprával, že dole Ronaldo, že už čaká a tak. Vieš, v kúse niečo o mne rozprával hore. A to len kamoš počúval, že čo im vraví, vieš, a sa rehotá z toho, vieš. Jo. A tí ľudia úplne hotoví, že všetci, že tam šuškali, že Ronaldo, testuje s nami, Ronaldo, vieš. Aj bože. Bola to jazda. No a viem, že na tom, akože v Amerike, že futbal tu asi moc nebeží, že moc nevedia. Jeden typek, ešte raz sme boli tak na lavičke. A týpek, tak zastavili pri nás týpci traja, začali sa o nám rozprávať, nie, blbosti, že odkaz mena tak. A že o futbale sme začali niečo, a nejaké, že aké týmy pozeráme a tak. A zrazu padla otázka, to je základ najvtipnejšia futbalová otázka, že počuj, a ten Peter Crouch, že to bol Slovák? What the fuck? A ja si hovorím, že nie, že on je Angličan. On, aha, dobre, vieš. Tak to bola taká najvtipnejšia futbalová otázka. Čo je kurva Amík, vole, ho napadne Peter Crouch, ty vole. Ja neviem, prečo ho napadne Peter Crouch. Vytáhne Petra Crouche. Ja neviem, prečo. Neviem, pýtal sa na Petra Croucha, že... Podľa mi dal gola Peter... Americe niekde. Ty vole, kámo, ja si je to možné. Vole. Je to možné. Ale pýtal sa na Petra Croucha, no. Potom ešte stretli Nemca z Düsseldorfu, ktorý je v Amerike a fandí Juventusu, to bola veľmi zvláštna kombinácia. Ale Peter Crouch Slovák bola jazda, no. No nepíšou tady, jestli dal góla, jakože dal som tam Peter Crouch gól versus USA a nenašlo mi to nic. Možná ne. Ale, ale neviem skáď, ako vyťahol Petra Croucha, vieš, ale že ako ho napadol vôbec, vieš. Neviem. No to vôbec neviem, to absolútne nechápu. A proste otázka, či je Peter Crouch Slovák. Že ja hovorím, že nie. Že nie, je Američan. Či je Angličan, vieš. To ma šokovalo, Christ. No fakt. Peter Crouch. Mm. No a život je tam inak, ako jak seš tam spokojenej. Jak dlho tam budeš a tak? Do polovice septembra. A veľmi pekne tu je, užívame si to, šupy, bomby dávame, fakt zabávame sa, pláž, mám 2 minúty od domu, takže masaker, fakt brutál. Yes. A s kým si jel teda všechno, nebo jel si akoby s nejakýma kámošema? Iba s jedným kamarátom. Jo, jenom s jedným kámošem, jo? Jo, s jedným kamarátom a spoznali sme 3 slovenské čajky. Cením. Ktoré sú hrozne ujebané proste. Oni to nebudú počuť, takže fakt, ale sú hrozne ujebané, no. Takže ťa ľudí úplne budú hľadať. Takže mi taká partia. Jaký Slovenky sú v Americe? A pošlú to všem Slovenkám ten podcast. Ja ich sledujem na Instagrame, takže ich nájdem. Tak to sa si nemiel říkať, ne, ty vole. No to je jedno. Tak ja aj pozdravu taky. Jule, kurva, no. A co bolo ešte něco zajímavého nám řekneš o Americe, nebo už nic? Neviem, čo také zaujímavé, proste je tu fakt... A co tam vôbec teda budeš dělat takhle? Plavčíka. Plavčíka. Plavčíka budeš dělat, jo? Jo. Tak v Americe moc neumí plavat, ne?
A ja som taký, vlastne žijem aj takom, akože sa to bolo, že vodný svet, alebo ako. A to také šmíkalky, učia sa surfovať a také atrakcie pre deti, že tu veľmi, to sa nepláve v tom parku, že to je skôr také pre deti zábavné, ako dosť veľké, ale nie sú to vyslovene také nejaké, že šupy bomby. Čo sme takhle pozerali, tak fakt ten surf park je taký, že najviac, že to sú tie umelé vlny a proste oni tam, tí Američania, na tom surfujú, vieš. Tak to mi prišlo také najnebezpečnejšie, kde sa ti môže niečo stať, ale inak mi to príde také, že tí plavčíci tam iba sedia a nič nerobia. Len tam musia byť. Chápu. Takže pohoda. No jasne. Neby sa to fakt ako, extrémne proste. No, extrémne milí ľudia, fakt všetci, úplne hotoví som z toho, že tu normálne len sedíš na lavičke, prídu za tebou proste chlapci, dievčatá, niečo, chcú hrať futbal. Včera sme hrali basketbal, sme hrali volejbal, len tak proste nikto nerieši, vieš. Ale len ideš po ulici, taký typka pozdraví, že čaute chlapci, ako, vieš. To sa keď to nestane proste. Všetci také milí, ústretoví, napomocní, že zatiaľ akože brutál dobré. A vravím, a s tým prostredím, kde žijeme, dokonalá kombinácia, no. Dokonalá kombinácia. Som vedavý na americkú disku. Dneska ma čaká jedna. A kolik tam máš teďka hodin? Máme 11 večer v Čechách. Takže 6 menej, 5 hodín presne. 5 odpoledne tam máš, jo, teďka. OK. No dobrý, hele, tak asi jakoby všechno. Já jsem jenom chtěl takhle na závěr se ptat na pár věcí, už jsme se o tom jakoby bavili mimo, ale i pro lidi jakoby nějaký novinky, a vlastně to s tím Ronaldem jsem ani neříkal. Takže děkujem, no, zkusím, teda ještě jednou. Zkusím dres Messiho, či ma tak budu vnímat těž. Zkus, to jsem zvědavej, to by bylo dobrý, jako no. dobrý experiment. Ale Ronalda si fakt idu. No, tak je to furt nejsledovanější člověk na světě, že jo? Jako na Instagramu má nejvíce všech lidí úplně, že jo. Takže tak, no dobrý, ale děkujeme všem, kdo to dokoukali teda až úplně sem do úplného konce a vidíme se s váma u nějakého dalšího podcastu zase. Mějte se. Ahoj. Ahoj.